No to utkání už je méně z povinností, ale já myslím, že se to bude mužstva nějakým způsobem zhostili se ctí a že jsme to odehráli celkem slušně a celý. Děkuju. Já si myslím, že ten zápas opravdu byl nutný zlo, že jsme ho odehráli a myslím si, že parádní výkon odvedli naši diváci, za to jim patří velký a hluboký dík a respekt a myslím si, že to je asi to nejdůležitější, že oba dva týmy měli takovou podporu v tomhle zápase.